Matěj. A já Kuba. A jsme tady zase zpátky po půl roce neaktivnosti. Protože bylo hnusně a nešlo jezdit na kole. Takže, já jsem udělal upgrade od minulého roku, protože mám tady nový kolo, je to Merida Max 7.9, myslím, možná. Má vzduchovou vidlici, má 10 převodů vzadu a 1 vepředu, nebo jakože uprostřed. Nazdar vlaku! Mašina! Tak. No a lidi, takže tamhle vzadu někde, možná ji vidíte, možná ne, tam jede mašina, tak tamhle vzadu, aby jsme taky v každém videu měli mašinu, že jo, No. Máme strašný štěstí a zrovna tam, kam teďko nejede, tak tam my jedeme taky, akorát, že nejsme líní, nejedeme mašinou, ale jdeme ručně, to znamená, že tady je teda moje kolo, ještě bych vám teda mohl možná představit, hele, má to nevím, nějaký tyhle sty, já se do toho nevyznám, jako. Tady to má prostě kotoučový brzdy, místo těch šaškovských, které tam byly. Tady já mám lepší upgrade než tady pan Matýsek. Já tady mám 3 vepředu a 10 vzadu. A tady mám zadní. Tady tohle. Mobil s navigací. Super. Vidíme se na cestě. Bohužel jste viděli jenom kousek záběru. Tam tady někdo za kamerou kopl do kamery. Já ty mlhy fakt nesnáším, ale jako jsem se trošku spotil, tak prostě furt tam mě lítají, furt. Takže lidi, tady kameraman, tamhle kameraman, který není schopný něco udělat, tak nenatočil perfektně našu cestu. Takže tady můžete vidět, kudy jsme přijeli, já vím, je to perfektně, tam červeno, takže cestu zpátky se vám pokusíme to natočit. Každopádně, tamhle je velká vodojemní věž. Prostě tady kameraman Matěj musí natočit, protože minule byl neschopný, nepřibližuj to. Oddal to. Já tě vidím. Co to znamená? Takže lidi, tamhle je teda Budišov hnedka za tou vodojemní věží. A když to asi prodloužíme, pojedeme přes Pišel zpátky a dejte like a odběr, to jsme v tomhle videu ještě neřekli, možná vám to ještě řekneme. Jo, a ještě jedna věc, kterou jsme neřekli na začátku. Ta je taková, že přestaň mi přibližovat nebo blíž. Každopádně. Každopádně pojedeme se zvenku, bohužel na zeměc, podívat na zámek Budišov.
A ještě... Tam ten budíš, jo. A ještě se budeme podívat na nějaký chrám svatý Marie, nevím. Uvidíme se dál.
Takže my jsme přijeli k tomu zámku, máme tady kola, máme vyzvednout ale s tím trhem. No, je to krásně, zámek má číslo 1. No, ale hlavně že nemám dostupný. Ale jakože klidně bych tu Někde, jo. No, moc zachoval to nevypadá, když se podíváte. Tady je trošku lepší zámek, tak my asi pojedeme a ozvem se vám někdy při cestě, nebo možná až doma. No, možná až Tak zatím ahoj.
Tak lidi, už jsme na konci videa. To video nám trvalo natočit 2,5 hodiny, což teda není krátká doba. Když se teď podívám, tak je 7:45 večer. Začínali jsme ve 5:45, takže skvělý. No, super. Každopádně, byli bychom moc rádi, když nám dali odběr, like, protože tyhle natáčení jsou fakt těžký a my jsme chtěli vydávat videa ideálně jednou za měsíc. Ideálně jednou týdně jsme chtěli, ale vůbec. Ale přesouváme to na měsíc. Ale přesouváme to na měsíc, protože tohle je fakt záběry z 2,5 hodin jako natáčení, prostě těžký se stříhat. Já chci vidět tebe, až to sestříháš. No, každopádně my jsme byli rádi, když sami do komentářů napsali, kam jsme třeba mohli jít příště. A děkujeme ještě opětovně za komentáře a za reakci od Luka Style. Tady vedle projíždí nějaký auto, nějaká Škodovka. Ukáž to jde. Škodovka. No tak každopádně děkujeme za reakci. Od Luka Style. Ale taky se na něj můžete podívat, je tam taky short, teďko novej, kde jsem já, tam účinkuju v jedné roli, takový komediální, jako většina jeho kanálu. No, každopádně jsme se dostali od toho, co autor měl říct, že už končíme tohle video. No. Tak dávajte lajky, odběry, napište komentáře a čau. Jsem Matěj. A já jsem Kuba. A jsme tady... Matěj, ale já jsem
to přibliž. Ne, tolik až. Takže... Už jsem to přiblížil. Ne moc. Strašný ten člověk. Neudělal to, co jsem mu řekl. Hrozný kameraman. Takže pojedeme, ale asi se trošku zdelšíme. Tam ty věži. No. Když mluvím, neskákej mi do řeči. Jsi otravný jak ty muchy, které tady lítají.